Dominiku, hrajem, ale. A proti, David. Proti, proti. Ondra. Přidáme, jo? Kluci, máte tam zůstane jako rádi. Ty, oni mají prasklou sprchu, takže mě to celou podsáká. Jako. To je tady fakt hrozný. To je nejhorší. No v tom záchody. Ondra. Ondra, nech Ondru. Hezky, Jiřina, dobře. Škoda. Roztáhni to do lajiny, jistě zahrajeme. Obsadíme to, nekecáme s Jirkou. Pavlíku, v klidu, ale musíš před ní. Pavlíku, musíš čekat, jo? Dobrý, a dlouhej out házený je, jo? Běžím. Vazování musí být obě nohy na zemi. Pavlíku. Ondra hází, pojď. Nohy na zemi musíte být. Ale obsadím, Maty. Každý si vemte hráče. Tak, no Maty, v klidu, nech ho. Modrý. Musí ho nechat, no. Pojďte dál. Ale nabíhá vám, nevím, že vám chce. Jste tam dva. Modrý. Pavle, v klidu, tak přijďte, jo. Lukáši. Výborně, Ondro. Jsou tam Ivádi, jo? Myslím, že tam čekali. Jo? Maty, zaber na zpátek. Pěkně, to bude hezký. Váďo, dobrý, nevadí. Protáčet rychle. Můžeme to někdy rozehrát na krátko. Rozhrávej to jak chcete. Máte volnou ruku, zkuste si to. Máš tam Álu. Ála v klidu. Pojď mu pomoct raketou, ale. Raketa musí jít zpátky a o ten balon si říct od toho Aleše. Tohle jsou odkopy, kluci, to nehraje. Mates. Dobrý. Pojď zpátky, Mate, ztratil se a zkus získat. Nemůžeš přestat hrát. Nemůžu pomoct, ale někdo. Ty jsi to zkusil, Ondro, nevadí. Výbanec. Ale za sebou, Báťo, hlídej to tam. Na druhou stranu, Mudi. Aleši, to je špatná i od tebe, to musí být ze strany. Hlavně na ní zažmi, ty mě nabíhat si. Můžete sundat? Jo, to je ono. Začím ho mít Ivanec, jo? Ondro, pěkný rok. Ivanec třídá, pojď. Pěkný to bylo. Ale jak vidí, ale hraješ každý svojí pozici. On na to už tak chtěl dělat třeba odkavat, to mít, tak to mám takový. A hraje, a napadá. Pajčo půjde místo vlády, jo? Na pravý útok. Pojď, Kuba, ještě, pojď! No a dávej to před bránu. Před bránu. Kubíku, no, před hráče, jo? Před hráče, před bránu, ne na bránu. Kubo, netočím se zády. Vláďo! Ještě Ondro. Dobře, Aleši. Vláďo, pojď. Kubo, hlídej si svoji stranu. Jseš napravo a buď napravo. Pohodě. Přihlásky vám musí odstřítí, jo. No, Kuba, pěkně, Kubo, nevadí. Ale když tam jdeš, tak to musí být stopro. Ty to povytáhni, Pavel, Jirko, pojď sem. A ty to povytáhni až k němu, k té trojce.
Hele, utíká ti, Davidku, musí s ním. A zabe. Řekně, Fando, máš ho. Drží, a drž, Dominiku. Daj, Bajčo, jsi zády ke hře. Dominiku. Máte zází, ne? Nečekej. Ty tam stojí schovaný. Jseš blízko, Matouši, to je na nic. A Davidek má. Mateš, roh. Ale hraje. Mateš, tak pusť tam raketu a pojď na střed. Raketa. Je raketa hraje levou, jo? Mateš je střed. A Mateš, Mateš se Širlákem zůstávaj. Ale kluci, každý to, ale jděte tam. Dominiku, jdi tam pomoze, kluci, ty nechci. Nabíhaj tam. Dávej tři, levo no. A Dominiku, a je tvůj. Mateš. Bajčo, co je? Ještě, dej si spavle. Tak hraj, ale. Podívej se trochu. Otoj se ještě. Bez rukou. Pavle, je tvůj a hraj. A dopředu. A jej, zabe, a dávej to. Nevodo, Dominiku, pracuj to. Vlaďo, unik. Přes ránu, Kuba je tam. Panové, to to všichni úplně blbě, vy tam hrabete pod těma nohama. Máte to bylo říkat před běhnou. Vy to hráblete, abyste nemuseli běžet, a prostě on běží dál. A to! Pavle, Pavle, pojď! Kde jste rezo? Levej. Paty, vzadu přeď, jo? Bajčo, jdi mu! Já jinak zase. Dominiku, já to bude dávat Kuba, viď? On to hrabe pro sebe. Raketa hází. Přidáme, jo? Přidáme. Pojďte, Dominik, Kuba.